Pojďme se podívat na realizaci firmy TZB Vysočina, kdy jsme dostali za úkol zrealizovat technologii, která bude umět výrobní halu větrat, v létě chladit a v zimě topit. Zdroj chladu pro léto a zdroj tepla pro zimu je tepelné čerpadlo o výkonu 53 kW od Hovalu, který je napojený na 1000litrovou akumulační nádrž a z té nádrže si bereme teplo nebo chlad do rekuperačních jednotek, které zajišťují vytápění či chlazení. Malá technická místnost s 1000litrovou akumulační nádrží, do které nám běží buď studená nebo teplá voda. Z akumulační nádrže si berou rekuperační jednotky oběhovými čerpadlama chlad nebo teplo a pro zimu to zálohuje elektrokotel Fissmann. Od investora jsme měli zadání rekuperační jednotky umístit buď pod strop, anebo stacionárně na zem, podle toho, jak bude potřebovat rozložit jeho lisy, který tady v budoucnu ve výrobní hale bude. Tady máme osazenou rekuperační jednotku Atrea Duplex Multi 2500, která nám zajišťuje větrání budovy, topení pro zimu a chlazení pro léto. Druhá varianta provedení, rekuperační jednotka Atrea Duplex Multi 2500 v podstropním provedení, aby pod ní mohl být nějaký výrobní prostor. Následně potrubí přechází do tlumičů, protože máme zde požadavek na co nejčistší prostředí. A pro rozvody využíváme spiropotrubí a textilní výústky, speciální textilní výústky od Příhody, které nám rovnoměrně distribuují čerstvý vzduch do výrobního prostoru. Celý systém se ovládá pomocí dvou ovladačů, čili máme hlavu rozdělenou na dvě pracovní zóny, kdy hrozně jednoduše si na ovladači zákazník může volit teplotu, může si volit otáčky, zvyšuje, snižuje a na tepelném čerpadle si jenom zvolí, jestli topíme nebo chladíme. Požadavek byla maximálně jednoduchá obsluha.